Fresáče. A starý se mají ty rušky, kurva. Ani ne. Ale jsi to snad nechá můj. Ne do mě, jo. Ne, jdu do toho. Ty jsi bytej, ty vole. Já už tam mám jiný hadej. Fakt jo. To dáš, vole, starý fotbalista. Čumek se nezbět držku v tom bahně, uvidíme se na vyvání. Já jsem snad podělal ten kopec, ty veď se mohl očkrávat. To je porovská, to je Ještě máte někoho klíče od auta. Tak to u mě ne. Já vím.